Další ročník 1000 mil Čech slovenských máme tady. A zítra ráno v 6 hodin je start první etapy z Prahy. Konkrétně z Opletalové ulice. A na všechny vozy se může tady ještě dnes večer podívat. Protože jsou zaparkované před hlavním nádražím. Jak projdete park od vlakového nádraží. Tak neváhejte a přijďte se podívat na všechny vozy dnes večer nebo zítra brzo ráno v 6 hodin, kdy automobilový závod veteránů 1000 mil československých startuje.